Ahoj, vítám vás na své improvizované polní dílně, a kde bych vám rád ukázal pár věcí, které si potřebuji poladit tadyhle na mém osobním Spruce novém Rock Machine Blizzard 9027, než to něm poprvé vyrazit do terénu. Jde autobus. Co bych chtěl udělat především, je do Lyrica nacpat dva tokeny, které byly přibalené ke kolu, což je takový dobrý zvyk u nových kol s vidlicema RockShox. K tomu v podstatě stačí pumpička a ráčnička s oříškem průměru 24 mm. Nic víc. Za pár minut je to hotový. Co jsem chtěl ještě udělat? Vyměnit pneumatiky. Původní VTB Vigilante jsou sice skvělý, ale úplně mi nesedí ta varianta Fast Rolling Light. Radši bych tam měl měkkou směs s vyšší ochranou, těžší gumu. Proto jsem si říkal, že na svoje kolo zkusím dát tadyhle nějakou gumy, co jsem si objednal u Continentalu. Konkrétně dopředu bych vyzkoušel Der Baron Project 2.4 verzi Protection Apex 27,5, 24, to jsem říkal, a ve stejné variantě Kaiser Project 2.4 2,4. Nevím, si řekne palec německy, ale to je jedno. Každopádně jsem pako, protože jsem si doma nechal co? Nechal jsem si doma mlíko a nechal jsem si doma velkou pumpu. Takže dneska uděláme tu vidlici, poladím si kolo, poladím si brzdy, jedu. V dalším díle zkusíme mrknout na to přehazování těch kol na Continentály. A hlavně tam jsou duše, tady žádný duše nebudou, nalou tam mlíko, tam tam ventilky a nazdar, jede se. A kaž tady přestanou vstupovat nežádoucí ruchy do mého vysílání, tak se na to vrhnem. Postup je zatraceně jednoduchý. A já končím na tom, že... Chacha. A zjišťuju, že to není jako u Jary, kde je matička 24, ale tady je ta čepička na klíč na kazety. Ten tady naštěstí má, takže snad mi to celý vyjde. Uděláme pumpičku, budu najít ten správnej kousek nářadí. Klíč na kazety. Mám tady dva. Jeden možvejka nejvíc, jeden míň. Musím tady tam být bude pasovat. Třeba tenhle. Aha. Máme to taky 24. Takže. Radši se hodí, ale radši si k tomu vstoupím. Si to nesničím, jemně. Tak. Už to bude rukou. Hele, token tam je. Z původního kola to jsem měl Specialized Enduro 650B. Tam byl RockShox Jary, tam se měl dva tokeny, to mi vyhovovalo, když tady jeden, tak tam přidám taky jeden a jeden si nechám do rezervy. Kdybych měl chuť to ještě ladit, tak ho můžu vždycky doplnit. A já na té matici, je tam Loctite a tam extrémně jemný závit, jo? Takže hodně opatrně, ať si to člověk... Jo, někdy se hodí potočit proti směru závitu, ono to cvakne a musí to jít úplně jemňunce. Žádný rvaní. Zkontrolujte si těsně, jestli není někde skřípnutý.
citem, nějak rozumně, asi člověk nezničí. OK, ten je tam, co dál, nic moc. Dám zase pumpičku. Hlavně, když tam člověk třeba token, tak vlastně díky tím se zmenší komora, zvětší se progrese a můžu tam dát trochu menší tlak, měl tu vycítlivější na začátku, progresivnější na konci. To už se mi líbí víc. Radši to mám rychlejší. Cajk. Tokeny jsou vevnitř. Vidličku začepičkujeme. Ještě si to cáknu fork juicem. Mazivo na bázi silikonu na různé plochy odtržení. Vidlice je nová, je promazaná, ale ten silikon prostě chrání ty ufera a zjemňuje krok. Mám to rád. Budu se oblíknout, ještě se tle zkontroluji tlak pneumatika, hodím na pedály. Ještě si nastavíme tlumič. Pojďme ještě zkontrolovat sak. Každý to dělá trošku jinak. Já si na tohle rád sednu, sednu nohy. A jsem luxusně, přesně na 30%. Já na to sahat nebudu. Podskok jenom. Jaký velký kolo. Tak jo, jedu. Rukavice, jiný blbosti. Vyrážím. Čau. Příště si řekneme o těch pláštích, když tyhle nepíchnu.